důležitý v modlitbě. Já budu čerpat ty myšlenky, které vám tady přednesu z listu apoštola Pavla. A také trochu z jedné katecheze, kterou měl papež Benedikt, náš milý papež, na toto téma. Svatý Pavel ve svých listech nám dává, můžeme to tam tak pozbírat, celkem souhrnou nauku o modlitbě. Je zajímavé, že svatý Pavel začíná a končí své listy, které psal těm různým adresátům, vždycky modlitbou. Na začátku i na konci je modlitba. V úvodu většinou je to projev díků a chval a v závěru potom přání, aby ona společenství, ke kterým on promlouval, byli vedeni Boží milostí. Například v listě Římanům 1:8 píše: Především děkuji svému Bohu skrze Ježíše Krista. A na závěr 1. Korinťanům 16:23: Milost Pána Ježíše buď s vámi se všemi. A uprostřed této modlitby počáteční a závěrečné se odehrává celé to sdělení apoštolovo. To, co chtěl těm lidem napsat. Poznáváme, že modlitba apoštola Pavla vykazuje obrovské bohatství forem. Čili spousta forem, které přecházejí od díků vzdání k požehnání, od chval k prosbě a přímluvě, od hymnu k prosebné modlitbě. Ta rozmanitost těch výrazů dokazuje, jak modlitba zahrnuje a proniká všechny životní situace. Čili co tím chci říct, že se nemodlíme jenom, když je nám třeba dobře a jsme nadšení a řekl bych, teď je mi tak dobře, že se budu modlit. Teď se mi chce modlit, jo? Tak se modlím a chválím Boha, zvedám ruce a zpívám a jásám, protože je mi dobře. Máme všechny ty životní situace nechat prostoupit modlitbu a podle těch různých situací budou samozřejmě různé formy. Když je mi dobře, tak já sám a chválím. Když je mi zlé, tak prosím, dožaduji se pomoci a tak dále. První element, který se nám apoštol snaží dát pochopit, spočívá v tom, milí přátelé, že modlitba nesmí být chápána jako můj dobrý skutek, který konám já ve vztahu k Bohu, jako naše jednání. Modlitba, víte, že si řekneme tak, modlitba to je něco, co dělám já. To je můj dobrý skutek vůči Bohu. Pane Bože, já jsem tak dobrý, podívej, já jsem tak dobrý, já se modlím. Ne. Modlitba je vždycky především darem. Modlitba je darem, je plodem, máme tady ty plody, že? Plody Ducha Svatého, je plodem přítomnosti Otce i Ježíše Krista v nás. To je úžasné. V listě Římanům 8:26 píše Pavel úžasná slova. A právě tak i Duch nám přichází na pomoc v naší slabosti. Vždyť my ani nevíme, oč se máme modlit. A tu sám Duch Svatý se za nás přimlouvá vzdechy, které nelze vyjádřit. Vy víte, jak je to pravdivé. Začneme se modlit
A za chvíli nevíme, jak dál. Že? Chybí nám slova. Ale tu, právě v té naší slabosti, se nás ujímá Duch Svatý a on za nás pronáší vzdechy. Víte, že Duch Svatý, člověk má tělo, má duši a tou duší naší duše je Duch Svatý. A on je v nás přítomen. Svatý Pavel v jednom listě říká, co pak vy to nevíte, že jste, vy jste chrámem Ducha Svatého, Duch Svatý ve vás bydlí, čili on ve vás bydlí a on se ve vás také modlí. Nám se nedostává často slov, jazyka, abychom s Bohem komunikovali. Dokonce nás třeba nic nenapadne, chceme se modlit. Víte, jak někdy ty naše modlitby jsou takové, já říkám, jako když už vymačkaný citron ještě chcete vymačkávat, jo? To jsou někdy naše modlitby. Jak pětkrát vymačkaný citron. A tak pořád to ždí, máme ty myšlenky a ono nic nepřichází. A přichází nám na pomoc Duch Svatý. A když my se nemůžeme modlit, tak on v nás, či ta úloha Ducha Svatého je obrovsky důležitá a podstatná. My se máme otevřít, darovat Bohu svůj čas a čekat, aby nám on pomohl vstoupit do opravdového dialogu. Apoštol Pavel říká, že právě ten nedostatek našich slov, ta absence, spojený zároveň s touhou být v kontaktu s Bohem, že to je modlitba. Já jsem po roce 90 měl hodně kontaktu s trapisty a vy víte, že to jsou odborníci na modlitbu. A tam jsem se dozvěděl věci, které mě velmi překvapily a které potvrzují to, co jsem právě teď řekl. Otec Jeroným, takový veliký učitel modlitby u trapistů v Setfon, říká, příklad, přátelé, ty si vezmeš hodinky nebo budíka si nastavíš, 20 minut se budu modlit. A teď těch 20 minut nic tě nenapadá, jsi takový nic moc, pořád, není to žádná, jsi vyprahlý. A pořád ti utíkají myšlenky, pořád jsi někde jinde. A ty se těch 20 minut snažíš modlit. Vracíš se k tomu tématu, čekáš. Je to dar, který ses rozhodl darovat Bohu. A otec Jeroným říká, když si nic jiného nedělal, než že ses pořád vracel k tomu tématu modlitby a vydržel si to těch 20 minut, po 20 minutách můžeš říct, a to bylo pro mě tehdy obrovské překvapení a také osvobození, otec Jeroným říká, to je výborná modlitba. Protože modlitba je čas darovaný Bohu. Když to my si myslíme, modlitba, to jsou vzletné fráze, to jsou, já jsem nadnášen, jsem jak peříčko, jo, vznáším se někde, jak anděl ve výšinách a chválím Hospodina. To si myslíme, že je dobrá modlitba. Ne. Modlitba je čas darovaný Bohu. A právě to říká apoštol Pavel, v té naší slabosti nám přichází na pomoc Duch Svatý, a on se v nás modlí. On chápe tu naši touhu po kontaktu s Bohem. On ji nese a tlumočí Bohu. A právě ta naše slabost se skrze Ducha Svatého, bez něho by to tady nebylo, ale ta naše slabost, ani nevíme, oč se máme modlit, se stává pravou modlitbu, pravý kontaktem s Bohem. Duch Svatý je jako tlumočník, který dává pochopit Bohu i nám, co my chceme říct. Čili je Bůh, jsem já, a mezi námi je propast, mezi mnou a Bohem je propast. Ale je tady tlumočník, je tady prostředník té propasti, Duch Svatý.
A on Bohu říká, co bych chtěl říct já, a od Boha mi říká Duch Svatý, co Bůh chce říct mě. To je úloha Ducha Svatého. Přátelé, tady bych mohl citovat mého oblíbeného autora, kterého miluji desítky let, Antoine de Saint-Exupéry. A on říká na jednom místě v Citadele, to je fantastické místo, trošku se odbočujeme teď od tématu, ale ne úplně. On říká ten v Citadele, Antoine de Saint-Exupéry, Bože, tam byl někde nějaký havran, seděl tam někde na větvi, jo? A on říká v té Citadele, Bože, jestli jsi, tak ať ten havran teď se zvedne a odletí. A pro mě to bude důkaz, že jsi ty promluvil, že jsi se mnou v kontaktu. A havran nic. A Exupéry říká, Bože, děkuji ti, že jsi mě neposlechl. Vždyť co by to bylo za Boha, který mě, ubohého, tady nechá se dirigovat mnou takovým bohým tvorem. Bože, právě to, že jsi mě neposlechl, jsem pochopil, že jsi a že jsi Bůh a že jsi veliký. Co by to bylo za Boha, který se řídí mými rozkazy? Já si teď poručím a ty to poslechneš a ty to vykonáš, aby mě chudáčkovi dával nějaké důkazy o své existenci. Bože, děkuji ti, že jsi mě neposlechl. A v tomto místě se v Citadele říká, právě proto je důležitá tak modlitba, protože na ní není odpovídáno. Nejkrásnější modlitba je tehdy, kdy Bůh mlčí. A nic nám neříká. My máme rádi modlitbu, kdy já něco zašveholím a hned mi přichází přílivy nějaké slasti a já si v tom rochním a to je modlitba, to je dneska modlitbička, to se mi to daří. Ne, to není modlitba, to je naše taková sebe vlastně potěšování. Krása modlitby spočívá v tom, že na ní není odpovídáno. Bůh není můj poskok. Bůh je Bůh. V modlitbě, bratři a sestry, milí přátelé, zakoušíme víc než jinde svoji slabost, nuznost stvořeného bytí, poněvadž stojíme před všemohoucím a transcendentním Bohem. Čím větší pokroky uděláme při naslouchání Bohu a dialogu s ním, aby se modlitba stala dechem naší duše, tím více vnímáme smysl svých omezení nejen v konkrétních situacích, ale také ve svém vztahu k Pánu. Roste v nás potřeba svěřovat se a důvěřovat mu stále více. Chápeme, že nevíme, oč se máme modlit. Římanům 8:26. A Duch Svatý přichází na pomoc naší neschopnosti. Osvěcuje naši mysl a rozehřívá naše srdce. Řídí naše obrácení se k Bohu. Pro apoštola Pavla je modlitba především a na prvním místě dílem Ducha Svatého v nás. On bere na sebe naši slabost a přetváří nás z lidí připoutaných ke hmotným skutečnostem na lidi duchovní. V prvním listě Korinťanům 2:12 říká Pavel, my jsme nepřijali ducha světa, ale ducha, který vychází z Boha. A tak můžeme poznat, že všecko, co nám Bůh dal darem, o tom také mluvíme, ne o všem slovy, kterým učí lidská moudrost, ale tak, jak tomu učí Duch Svatý, takže nauku pocházející od ducha také vyjádřujeme řečí od něho vnuknutou. Svým přebýváním v naší křehkosti nás Duch Svatý mění, přimlouvá se za nás a uvádí nás do Božích výšin. 8:26 Římanů. Touto přítomností Ducha Svatého se uskutečňuje mé sjednocení s Kristem. Protože jde o Ducha Božího Syna, o Ducha Kristova.
Svatý Pavel mluví ne o duchu božím, ale o duchu Kristově, Římanům 8:9. A nejenom o duchu svatém, jak už jsem říkal, o duchu božím, duchu Kristově. Je zřejmé, že je-li Kristus božím synem, pak jeho duch je duchem božím. Duch boží, duch Kristův se stává v Ježíšovi, v synu člověka, velice blízký nám, čili duch Kristův, protože Kristus je pravý Bůh a pravý člověk, tak duch Kristův je také naším duchem. Stává se lidským duchem, dotýká se nás a my můžeme vstoupit do společenství s Duchem svatým. Je to, jako by se řeklo, že nejenom Bůh Otec se stal viditelným v Ježíšovi, přitom, když on se vtělil, a také Duch Boží se zjevuje v životě a jednání Ježíše Krista. Čili Ježíš zjevuje Otce i Ducha svatého. A apoštol připomíná 1. Korinťanům 12:3, že jenom pod vlivem Ducha svatého může někdo říci, Ježíš je Pán. Chtěl bych, milí přátelé, podtrhnout tři důsledky, to budou ty tři takové body, tři důsledky, ke kterým dojde v našem životě, když dovolíme, aby v nás působil Duch svatý, Duch Kristův. Tak za prvé, tři důsledky, když se budeme modlit ve spojení s Duchem svatým. Bude to mít tři důsledky, ano? A ty si teď tady řekneme. Za prvé, modlitba animovaná Duchem svatým v nás, nás uvádí do stavu, kdy opouštíme a překonáváme každou formu strachu či otroctví a žijeme autenticky doopravdy jako boží děti. Bez modlitby, která oživuje naše bytí v Kristu, v postupně rostoucí důvěrnosti se ocitáme v situaci popsané svatým Pavlem v listě Římanům. Římanům 7:19. Pavel tam píše, nekonáme dobro, které chceme, nýbrž děláme zlo, které nechceme. Římanům 7:19. Tato slova vyjadřují právě tu odcizenost lidského bytí, destrukci naší svobody vlivem toho prvotního hříchu. Chceme dobro a nekonáme ho, nechceme zlo a to děláme. Apoštol chce, abychom pochopili, že z tohoto stavu nás nevysvobozuje naše vůle, naše chtění, páni zákon, ale právě Duch svatý. Chci dobro a to nekonám, nechci zlo a to konám. A z toho nás vysvobozuje právě Duch svatý. Protože kde je Duch Páně, tam je svoboda. 2. Korinťanům 3:17. Zakoušíme v modlitbě svobodu darovanou Duchem. Onu pravou svobodu, která je svobodou od zla a hříchu pro dobro, pro život a pro Boha. Svoboda Ducha, pokračuje apoštol Pavel, nespočívá Galaťanům 5:20. Nespočívá ve zhýralosti, ani v možnosti dělat zlo, ale ovocem ducha, v tom je ta pravá svoboda, ovocem ducha té svobody je láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, tichost a sebeovládání. Galaťanům 5:22. A to je ta pravá svoboda, možnost skutečně následovat touhu po dobru, po pravé radosti, po společenství s Bohem a nebýt tísněn okolnostmi, které od nás žádají jiné zaměření.
To je první důsledek přítomnosti Ducha Svatého v nás, že jsme opravdu svobodnými. Že překonáváme ten rozpor dobro, které chci nekonám, zlo, které nechci konám, to překonáváme v síle Ducha Svatého. Za druhé, za prvé ta autentická svoboda Božího dítěte. Jsem skutečně Boží dítě, jsem svobodný, jsem otevřený pro Boha, to ve mně působí ten Duch Svatý, ten první, a to je podstata té modlitby. Modlitba není něco říkat, něco dělat. Jo. Modlitba je právě tento postoj té svobody. Za druhé, druhým důsledkem, ke kterému dochází v našem životě, necháme-li v sobě působit Kristova ducha, je to, že samotný vztah s Bohem se stává tak hluboký, že se ho nedotkne žádná jiná skutečnost. Chápeme, že modlitba nás neosvobozuje od zkoušek či utrpení. Někdo by si řekl, tak se pomodlím a bude pohoda. Jo? Když se budu modlit, tak se mi nic, nepřijde na mě žádná zkouška. Tak přátelé, ne, ta modlitba mě neosvobozuje od zkoušek, od utrpení, ale umožňuje mi, a to je hrozně důležité, abych ty těžkosti prožíval v jednotě s Kristem. Ano. S jeho utrpením a s vyhlídkou účasti na jeho slávě. I on trpěl, byl ukřižován, zemřel, byl pohřben a vstal z mrtvých. Čili ten Duch Svatý, to je to za druhé, já nebudu, když se modlím, nejsem uchráněn zkoušek a těžkostí, ale prožívám je v jednotě s Kristem ukřižovaným a zmrtvých stalým. Já je prožívám, nejsem na to sám, on je se mnou stále, ve všem. Ať cokoliv přijde, jo? On je se mnou, Ježíš, a to působí právě Duch Svatý. Častokrát v naší modlitbě prosíme Boha o vysvobození z fyzického nebo duchovního zla. Činíme tak s velikou důvěrou. Máme nicméně dojem, že nejsme vyslyšeni. A hrozí nám, že budeme klesat na mysli a že nevytrváme. Přátelé, pozor, ve skutečnosti není lidského volání, které by Bohem nebylo vyslyšeno. Jestliže jste o cokoliv, proste o cokoliv a bude vám dáno. Neexistuje prosba, kterou by člověk řekl a Bůh by ji nevyslyšel. Ale někdy trochu jinak, než my si představujeme. V tom je ta potíž. V ustavičné a věrné modlitbě chápeme spolu se svatým Pavlem, že utrpení tohoto času se nedají srovnat s budoucí slávou. Římanům 8.18. Modlitba nás nezbavuje zkoušek, utrpení, a dokonce Pavel říká 8.23 Římanům, my sami uvnitř naříkáme a očekáváme své přijetí za syny, očekáváme vykoupení našeho těla. Pavel nás učí, že modlitba nás nezbavuje utrpení, ale umožňuje nám ho prožít a čelit mu s novou silou a se stejnou důvěrou jako Ježíš v listě Židům v době, kdy jako člověk žil na této zemi, přednesl s naléhavým voláním a se slzami vroucí modlitby k tomu, který měl moc ho od smrti vysvobodit a byl vyslyšen pro svou úctu k Bohu. Židům 5.7. Odpovědí Boha, Otce Synovi, na jeho naléhavé volání a slzy nebylo vysvobození od kříže, od smrti, nýbrž mnohem větší vyslyšení, hlubší odpověď. Skrze kříž a smrt Bůh, on neodňal kříž, neodňal utrpení, ale odměnil ho z mrtvých stáním. On mu dal Ježíšovi. Vyslyšel Bůh Ježíše nebo ne, když volal s naléhavými
voláním a s těmi slzami, jak říkali z Židům, jo? Vyslyšel ho, mohlo by se říct, musel na kříž, musel zemřít, musel do hrobu, ale on ho vyslyšel způsobem mnohem fantastičnějším, že mu daroval vzkříšení. Tak to je, prosím vás, ten druhý bod. Budeme-li plní Ducha Svatého při modlitbě, nebudeme uchráněni zkoušek, ale můžeme očekávat obrovské vyslyšení. Budeme si pamatovat ode dneška, neexistuje prosba, kterou když jeden člověk řekne, Bůh by on nám dá to, anebo něco mnohem lepšího. Takový příklad jsem vždycky říkal dětem, když dítě chce nůž, dá mu maminka nůž, ne, dá mu chleba. Jo, protože nožem by se mohlo ublížit, ale on ten nůž je právě potřebný na ukrojení toho chleba, že? Nedá mu nůž, dá mu chléb. Bůh nás nevysvobozuje od utrpení a zkoušek, ale dává nám účast na té úžasné slávě. Odpovědí Boha Otce Synu nebylo tedy to osvobození od kříže a smrti, ale byl tam ten Bůh odpověděl na Ježíšovo volání jeho zmrtvých stáním, darem nového života. Modlitba oživovaná Duchem Svatým nás přivádí, abychom denně prožívali své putování s těmi zkouškami a utrpení plní naděje v důvěře Boha, který odpověděl Synovi z mrtvých stáním a odpoví také nám. Rozumíte, toto je velmi důležitý bod, čili máme těžkosti, máme zkoušky, máme volat k Otci, nebojíme se, on nás vyslyší, ale ne, že nás těch zkoušek zbaví. On nám odpoví tou slávou zkříšení. Za třetí, modlitba věřícího se otevírá k dimenzím lidství a celého stvoření. Bere na sebe nedočkavé čekání tvorstva, Římanům 8.19, pořád pokračujeme v té 8. kapitole, 8.17, 18 a teď 19. Očekáváme, až se Boží synové zjeví ve slávě. To znamená, že modlitba nesená Duchem Svatým, Duchem Kristovým, který promlouvá v našem nitru, nezůstává uzavřena do sebe, není jenom modlitbou za mne, bude-li se ve mně modlit Duch Svatý, když se modlím sám, prosím za sebe, za takové malichernosti často. Duch Svatý mě bude otevírat, abych se nemodlil jenom za sebe, ale k účasti, otevírám je k účasti na utrpeních naší doby, na utrpení druhých. Stává se přímluvou za druhé a tím také mým osvobozením ode mě samotného. Víte, je nebezpečí, že já se budu pořád modlit za sebe. Pane Bože, ať prší na naše a na Kmotříčkovo, jo? Za sebe. A je-li ve mně Duch Svatý, tak ten mi ukazuje ty obrovské horizonty potřeb. Modlitba s Duchem Svatým a v Duchu Svatém mě osvobozuje ode mě samotné, abych se pořád jako pejsek nevrtěl za svým ohonem. Jo? Pořád hledám jenom sebe a svoje problémy. Modlitba v Duchu Svatém je přívodem nové naděje do celého stvoření. Je výrazem oné lásky Boží, která byla vylita do našich srdcí skrze dar Ducha, který nám byl dán. Římanům 5.5. A právě toto je znamení opravdové modlitby. Že totiž ta modlitba nekončí u mě samotného, ale otevírá mě široce pro ty druhé a tak mě osvobozuje a napomáhá mi, abych měl na mysli vykoupení celého světa. Rozumíte, když se budu modlit sobecky za sebe, tak je to krásné, ale je to hrozně málo.
budu-li se modlit v síle Ducha Božího, budu vidět ty potřeby celého světa. Jeden vynikající kněz, už dneska zemřelý, mě vždycky říkával, prosím tě, když se modlíš, neobtěžuj Boha malými věcmi, ty si udělej sám, na to stačíš. Když prosíš Boha, pros o obrovské věci. A je to vlastně myšlenka svaté Terezie Veliké, která říkala, tvůj Bůh je všemohoucí, neobtěžuj ho malými drobnostmi. To je Terezie Veliká. A je to ten známý židovský vtip, kdy dva židé se modlí k Hospodinu, asi to znáte. A ten jeden říká, pane Bože, prosím tě, potřebuji $5. A vedle je ten a ten prosí $5 milionů, jo? A ten, co prosí těch $5 milionů, říká, ty, Patriku, tady máš $5 a nezdržuj mi Hospodina, abych já se mohl modlit o těch $5 milionů. Máme se modlit o veliké věci. Milí přátelé, svatý Pavel nás tedy učí, že ve své modlitbě se máme otevřít pro přítomnost Ducha Svatého. Prosím vás, my máme někdy představu, jakoby pořád říkáme Veni Sancte Spiritus, přijď Duchu Svatý, přijď, přijď, přijď. A nabýváme někdy dojem, že Duch Svatý se nechá hrozně doprošovat a že přichází, až když třeba půl hodiny tam zpíváme Veni Sancte, tak možná přijď. Ne, prosím vás, Duch Svatý je nedočkavý. My ho ani neprosíme a on už přichází, on rád přichází. Čili Pavel nás učí, že se máme otevřít přítomnosti. On je přítomen, on je v nás. Kdo si krásně řekl, jeden teolog, že Ježíš je Emanuel, to je Bůh s námi. Ježíš je Bůh s námi. Zatímco Duch Svatý je potěšitel, že? Paraklitos, utěšitel, to je Bůh v nás. Ježíš je Bůh s námi, Duch Svatý je Bůh v nás. On je přítomen. Ještě dřív, než jsme ho začali prosit, ano? A my se máme právě naučit, že se máme otevírat při modlitbě oné požehnané přítomnosti Ducha Svatého, který se v nás přimlouvá vzdechy, které nelze vyjádřit, aby nám pomáhal přilnout k Bohu celým srdcem, celou duší, celou svou bytostí. A tak se Kristův duch stává silou naší slabé modlitby. Duch svatý se stává silou naší slabé modlitby. To znamená, že si řeknete teď, tak dobře, tak já všechno nechám na Duchu Svatém. Ne, my musíme udělat tu slabou část a on se stane silou té naší slabé modlitby. On se stane světlem naší pohaslé modlitby, stane se ohněm naší vyprahlé modlitby a obdaří nás pravou vnitřní svobodou za prvé, učí nás vyrovnávat se s životními zkouškami v jistotě, že nejsme sami, za druhé, a za třetí, otevírá nás pro úžasné horizonty lidství a tvorstva, které sténá a spolutrpí porodními bolesti v očekávání toho nového života. Tak tedy Duch Svatý je nejenom ten, kdo nám pomáhá, je vlastně tím základním hybatelem, tou silou, tou mocí. Bez něho vlastně nemůžeme se vlastně vůbec ani modlit. Čili to téma bylo, a tím končím pro tuto chvíli, že Duch Svatý je jediným a základním inspirátorem, tou jiskrou, tím plamenem, tou rozbuškou, že my jsme třeba ta sláma a on je ten oheň. A my jsme právě ta sláma, která musí být zapálena tím ohněm Ducha Svatého. A to je
naše spolupráce s Duchem Svatým při modlitbě. A tak můžeme, přátelé, pochopit, že modlitba není něco jenom nudného, nezajímavého, těžkého, a že modlitba je něco úžasného, a že to je něco velkolepého, když ji děláme ve spolupráci s Duchem Svatým. Tak my děkujeme, Otče, za krásné slova a nyní by nastal čas na vaše dotazy. Já bych vás poprosil, kteří máte dotazy, abyste zvedli ruku a pokud by bylo možné, zvukaři, že bych za vámi došel. Jsou tady nějaké dotazy mezi vámi? On za váma přijde s mikrofonem. Když jsou dotazy, je to dobré. Když nejsou dotazy, znamená to, že všechno bylo řečeno. Takže to i to je dobré. Takže teď máme první dotaz, nasloucháme mu. Já bych se zeptal, když se třeba modlíme k Panně Marii nebo něco takového, jak to tam funguje? Mm-hmm. Ano. Je tady otázka, asi jste ji slyšeli všichni, já ji zopakuju. Duch Svatý jako základní princip naší modlitby a jak teď do tohoto vztahu, kdy já skrze Ducha Svatého jsem spojen, že jsem plný Ducha Svatého, Duch Svatý se ve mně modlí, když se ještě modlíme k Marii, ano, prosíme třeba, ale to ta zase, ten vztah k Paně Marii může být, že Panu Marii o něco prosíme, Paně Marii za něco děkujeme, jo, Panu Marii oslavujeme, děkujeme Bohu za Marii třeba, že, nebo s Marií zpíváme Magnifikat, že, to je typická mariánská modlitba. Až přeletí to letadlo, necháme ho přeletět. Duch Svatý, Duch Kristův, Duch Nebeského Otce, to je pořád jeden a jeden ten týž duch. Duch Svatý je Bůh, že? A my jsme vlastně se měli obohatit o tu zkušenost, že se modlíme. Modlitba je vždycky na prvním místě. Především právě tou komunikací s Bohem. Jo? Modlitba to není ani tolik komunikace, já nevím, třeba s tou Panou Marií nebo se svatými. Modlíme se ke svatému Antonínkovi, abychom našli ztracené klíče třeba, to já dělám často. Jo? Tak prosím vás, to je pořád nějak jako komunikace s Bohem, to základní vztah, modlitba, u modlitby je základní já a Bůh a ta propast mezi mnou a Bohem vyplněná Duchem Svatým, že? A Bůh, můžeme si to představit tak, že já jsem právě součástí stvoření, tak já se a Maria taky patří do stvoření. Maria je požehnaná mezi všemi ženami. Navíc Maria je snoubenka Ducha Svatého, takže Maria určitě dobře ví, víte, je to tamto spojení přes toho Ducha Svatého pořád vlastně je to komunikace s Duchem Svatým, který nás třeba vede k tomu, abych se nemodlil jenom za sebe, jo? Když prosím třeba, abych neprosil za sebe, ale abych prosil za bratry, abych prosil za toto setkání, abych prosil za církev u nás, abych prosil za náš národ, abych prosil za celý svět, tak jak se to modlíme třeba při Eucharistii. A samozřejmě do tohoto
vztahu je také snadno vkomponovatelná Panna Maria, že buď to jí chválím, oslavuji, raduji se z ní v Duchu svatém. Pořád je to. Víte, že Duch svatý inspiroval, předevčírem. Duch svatý inspiroval setkání dvou žen, Alžběty a Marie. A to bylo právě setkání člověka, Alžběty, s Marií. Ona jakoby se modlila k Marii, třeba dovedeš si to představit, že Alžběta říká, požehnaná ty jsi mezi ženami, jak jsi si zasloužila, že ke mně přišla matka mého pána. To říkala v síle Ducha svatého. Čili já v síle Ducha svatého, tak jako Alžběta, oslovuji Marii a Maria na to odpovídá Alžbětě tím magnifikat a tím, že celou tím, že třeba právě Maria přináší do toho vztahu Alžběty a Marie, přináší Ježíše. Maria má vždycky sebou Ježíše. A právě Ježíš způsobil, že v Alžbětě se radostí dítě pohnulo v jejím lůně. Jo? Tak, víte, jak je to je zase nádherný model, jak se to dá pochopit, že tam je tam Alžběta, je tam Maria, ten nádherný, na to jsi se ptal, že? Je tam člověk, nějaký člověk, je tam žena, je tam Maria. Maria má pod srdcem Ježíše a mezi těmi ženami je proudění Ducha svatého. Takový asi model bych to takhle nejjednodušší vysvětlil na tomto setkání, že může fungovat, když tam budu místo Alžběty já, bude tam Duch svatý ve mně, Duch svatý v Marii, Maria je nevěsta, snoubenka Ducha svatého, bude tam Ježíš, jo, a bude tam ta komunikace. To je vlastně, já bych řekl, že to je nádherná ikona takového vlastně nebeského života, už vlastně na této zemi, jo. Tak takhle asi to nějak funguje, když se, anebo může tam být ta Alžběta, může tam ještě další celý zástup svatých, třeba, že je tam Simeon, že je tam Maria, Simeon, Anna, ten bere Ježíše do náručí a je tam rozhodně, on z vnuknutí Ducha svatého přišel do chrámu, právě když tam přicházeli rodiče. Čili tady máme několik biblických obrazů, jak to funguje v modlitbě, když jsem tam já, když jsou tam druzí lidé, když je tam Maria, když jsou tam svatí, když je tam Ježíš a když je tam Duch svatý. Jo? Tak asi. Tam je dotaz? To je výborný dotaz, co teď bylo s tou panu Marii. Ale já bych chtěl to vysvětlit, jak to funguje na tom obraze, jsme si to ukázali. Teď? Já jsem se chtěla zeptat, ten Duch svatý je při každé naší modlitbě, nebo jen při nějaké? Ano, to je výborná. Zda Duch svatý je při každé naší modlitbě. Tak to je výborná otázka. Já na ní velmi snadno a velmi rád odpovím, že, víte, je takhle, třeba jsme o tom tématu neuvažovali doposud. A Duch svatý tam byl, ale já jsem pochopil, když jsem se tímto tématem začal už před časem zabývat, tak jsem pochopil přesně to, co si asi pochopila ty teď, že bez Ducha svatého modlitba není vůbec možná. Není možná. To bez Ducha, není to možné. Opravdu, máli, pokud jsme něco dělali a nebyl tam Duch svatý, tak to nebyla, byl to nějaký pokus o modlitbu nebo nějaká kvazi modlitba, ale skutečně svatý Pavel říká, jedině v Duchu svatém může někdo říct, Ježíš je Pán. A já když jsem to, ještě už jsem byl knězem asi a tuto větu jsem znal a říkal jsem, a to je divný, je to, Ježíš je Pán, to já řeknu klidně i bez Ducha svatého. A řeknu, Ježíš je Pán, že jo. Nenže já netuším, že to už je, že to není jenom papouškovat tu větu a říct si právě v síle toho Ducha, jo. Takže dá se říct, že každá skutečná, opravdová, autentická modlitba potřebuje ve mně přítomnost Ducha svatého. Bez Ducha svatého se prakticky nelze křesťansky modlit. Můžeš se modlit nějak nekřesťansky, jo? Každá křesťanská modlitba je k Bohu,
skrze člověka, pravý Bůh, pravý člověk, skrze Krista v Duchu svatém. To je křesťanská modlitba. Všechno ostatní je nějaké šamanství nebo nějaké svolávání nebo nějaké, já nevím, jak bych to všechno nazval, ale opravdu křesťanská modlitba je modlitba člověka k Bohu Otci skrze Krista v Duchu svatém, v síle Ducha svatého. A dá se opravdu říct, že bez Ducha svatého to není modlitba. Je to nějaký pokus o modlitbu, nějaké takové lidské, ale bez Ducha svatého to není modlitba. Tak. Ještě dotaz? Ještě nějaké dotazy? Pokud ne, tak já bych poprosil ještě otce, aby chvíličku zůstal. Ano. Je na vás krásný pohled. To já tady rád zůstanu, já bych se na vás díval ještě klidně půl hodiny. Takové, jste v také pohodě tady krásně, otevření tomu vanutí Ducha svatého. Otče biskupe, dovolte mi, abych vám jménem všech účastníků poděkoval za vaše krásné slova, za váš čas strávený mezi námi a za vaše modlitby. Děkujeme. Potlesk patří Duchu svatému, protože bez něho nemůžeme nic a Duch svatý je skutečně. Víte, že to téma, a to už říkám úplně na závěr teď, abych vás nezdržoval příliš, abyste se vydali pomalu posílnit se na těle večeří, tak to říkám teď jenom. Víte, opravdu to letos, jak víte, nejenom, že jsme ve Žďáru a je tady to téma plody, to krásné logo, to jablíčko, ten plod, to ovoce, jo? Ovoce ducha. A z 12 plodů my tady máme jenom 3 plody. A to je láska, radost, je dnešní plod. A zítra já budu mít katechezi na to téma pokoj, téma o pokoji. To jsou ty první 3 z 12 plodů Ducha svatého. Tak já vám mohu říct, že jsem právě v tom letošním roce. Víte, že máme 3 roky přípravy na Cyrilometodějské jubileum a to je rok křtu Krista, rok běžmování, rok Ducha svatého a příště bude Eucharistie, příští rok, že? Ty 3 roky, ty 3 svátosti, které patří tak krásně spolu. Já jsem měl tento rok tolik přednášek o Duchu svatém, že jsem opravdu pochopil Ducha svatého a to jsem 35 roků knězem a prošel jsem charismatickým hnutím dávno, ještě ani charismatici neexistovali, já už jsem tam byl v tom ty kontakty. Skutečně byli jsme průkopníky, takový pionýry na charismatické hnutí, ještě asi s 3 spolubratry kněžími. Takže o Duchu svatém jsem právě toho moc slyšel, víte, to někdy je lépe méně jak víc, to taky, někdy moc toho škodí. Tak chci jenom říct, že právě za ten letošní rok se mě Duch svatý velmi, velmi přiblížil a já jemu nějak a je to pro mě přímo rozkoší o Duchu svatém vyprávět. Jo? A není to jenom něco, Duch svatý není jenom, že přijde o letnicích jednou za rok do kostela, že přijde jednou za život do běžmování a při tu a tam při nějaké přednášce přijde. To je skutečně ten Duch Kristův, Duch svatý, Duch Otce, Ruach Jahve, hebrejsky, že? To je, víte, to je, na co kouknete, to je Duch svatý, jo? Na co kouknete? Mě fascinuje, já to opravdu už hledám závěr, jenom abych se s vámi podělil o to, co mě obrovsky potěšuje letos. Jo? Ještě nic nebylo, země byla pustá a prázdná a Duch Hospodinu se vznášel nad vodami, jo? Nic nebylo ještě. Čili, prosím vás, stvoření, to, co vidíte, a my to vidíme hrozně málo, jo? To, co je důležité, je očím skryté, opět můj milovaný Exupéry. To, co je důležité, je očím skryté, my to vidíme málo, málo. Často to, co vidíme, nám zakrývá to, co bychom měli vidět, jo? Čili to, co vidíte, to stvořil Duch svatý. On je duch,
přijď Duchu svatý, Duchu stvořitel, jo? On je Duch stvořitel. Právě Bůh skrze Ducha svatého stvořil tento svět. No a potom druhé takové obrovské dílo je, že Duch svatý celé ty dějiny, dlouhé dějiny starého zákona, Duch mluví skrze proroky, jo, a mnohokrát, a to je stále Duch svatý, on je pořád přítomen, Duch svatý, jo. Čili Duch svatý není jenom něco takového, takový nějaký exotický zvířátko, nějaká ta holubice, že zrovna a tak dále. To, ne, to je obrovský, to je duch stvořitel ve starém zákoně, a když se potom naplnil čas, rozumíte, Kairos, přišel ten pravý čas, Galatianům, listě, Pavel, to, když se naplnil, tak Bůh poslal svého syna a ten Duch svatý sestoupil na Marii. Víte, budete, jste mladí a potkáváte lidi a oni říkají, to je sranda, Panna Maria počala, to je z Ducha svatého, to je sranda, jo, z Ducha svatého. No to, rozumíte, když jsem byl mladý, tak taky jsem se jako styděl, že tomu nerozumím a ani se nevěděl, kde je Maria, kde je Duch svatý, nic jsem nevěděl. Málo jsem to, já už jsem byl třeba knězem, já jsem byl ve 24 vysvěcen na kněze, jo, abyste si to dovedli srovnat, už jsem byl knězem a tak jsem si říkal, no moc o tom nebudu mluvit, ještě to nechám. Teď můžu mluvit o všem, opravdu vám můžu říct teď, jako, že už jsem tak ty věci pochopil. Čili ten Duch svatý, to je pořád, on je všude, to je Duch svatý a on sestoupil zvláštním způsobem na Marii. Jo? On je dárce života a on způsobil ten Duch svatý v Marii, že ona počala Boha. Jo? Duch svatý způsobil, že sestoupí na tebe Duch svatý a moc nejvyššího tě zastíní. A počneš syna a dáš mu jméno Emanuel, to je Bůh s námi. Čili to je dílo Ducha svatého. Právě. No a potom ten Duch svatý, stejný Duch svatý, Ježíš je tady 33 let a hlásá, kázá, křísí a tak dále. Jo? A ten pak je v hrobě, je ukřižovaný, to je dnešní den, že je ukřižovaný a dají ho do hrobu a kdo myslíte, že ho znovu stvoří? No Duch svatý. To je dílo Ducha svatého, Kristovo zkříšení, to Duch svatý ho zkřísil, jo? On ho zkřísil. A stejný Duch svatý dal život nám, my máme život pozemský, to je od Boha stvořitele a stejný duch, to jsem pochopil teď skoro nedávno, víte, já byl jsem na pohřbu a tam se zpívalo a opět ze země vstanu, jo? Ze země vstanu. Tak jsem si uvědomil, že Bůh už jednou vzal prach, vzal hlínu, jo? Vzal bláto, uhnětl člověka a do jeho nozder dechl dech svatý, Ducha svatého a tak byl stvořen člověk. Už jednou Bůh, to, co my jsme z hlíny, z bláta, z prachu země a z Ducha svatého. Jo? A už jednou to udělá. No a potom zase nás jde pohřbí a my se tam rozložíme, bude z nás, pamatujte, že si prach a v prach se obrátíš, po druhé z nás bude prach, už jednou byl prach a teď zase bude prach. A Bůh po druhé přijde a ten prach pozbírá a vzkřísí nás po druhé k novému. A bude to zase skrze Ducha svatého. Ten týž duch, který stvořil vesmír, svět, člověka, Marii naplnil Duchem svatým a ona porodila Krista a vzkřísil Ježíše, to je pořád stejný Duch svatý. Ten Duch svatý to je, no já nevím, to je borec. To je. A tak jsem vám rád a proto taky potřebujeme k modlitbě samozřejmě. Bez Ducha svatého nejenom, že není modlitba, bez Ducha svatého by nebylo nic. Amen. Tak my ještě jednou děkujeme a já bych ještě shrnul z rychlosti informace. Od 6 hodin budete mít možnost přijmout večeři a dále bude pokračovat program na hlavním pódiu, který bude zakončený mší svatou. Více informací naleznete v brožurách a na infostánku.
To je ode mě všechno a já se s vámi loučím. Na shledanou.